Dneska to mělo být video, kde vydělám 1 trilion gemů, ale potom se mi podařilo vytradovat novýho Error luxusního peta. Jestli chceš vidět, jak se mi to podařilo, tak určitě sleduješ do konce a zadej lajčí. Dneska se v pet simulátoru pokusím vydělat 1 trilion gemů. Asi si říkáte, že to bude brutálně složitý, protože momentálně mám 60 bilionů. Podíváme se do banky, jestli tam taky něco nemáme. Ale dneska prostě ten 1 trilion musíme vydělat. V bance mám momentálně 0, tak to se mega nula. Ne, to zvládneme, to zvládneme. Využijeme samozřejmě tohle novýho ovoce. Ty si asi říkáš jak. Každý ovoce nám dává nějaký speciální věci. Banán nám dává štěstí, to máme 21krát, takže bychom si mohli otevřít nějaký vajíčka. Protože mám ještě server boostlej, mám samozřejmě ještě tady laky. No a my, když nazbíráme tyhle pomeranče, který máme teďka 202, OK, mám víc než TNOčko. A ještě využijeme těchto speciálních petů, kde máte vlastně royalty, kde vám to ještě přidá plus 100% diamantů. Když já jsem si samozřejmě hodil všech royalty 18 petů. No a teďka jediné, co musíte udělat, je najít kometu a my tady máme dokonce 2 mini komety. To zvládneme, hoši. Jedna kometa by nám měla vydělat minimálně 2 biliony. Uvidíme, jestli to fakt takhle bude. Tady je první kometa, taky zkusíme. Posílá na to tyhle pety. Tohle byla slabá kometa. Omen, já mám zrovna super jumpy. Kolik nám to hodilo? To nebyly 2 biliony. Ténočko mě skemnul, ne? Ale zkusíme ještě tu druhou. Ty mi říkejte, že to nebude fungovat. To je taky nějaká slabá, hoši. Hej, to nebude moc, to je pořád 100 nějakých milionů. What? Jak jsi to udělal 2 biliony? Hele, řekněte někdo Ténočkovi, jak to udělal, protože já jsem to použil přesně podle jeho návodu a nefunguje to. Takže tenhle návod bohužel nefunguje. Můžete si taky všimnout, že mám tady rozjetý ty banány. Měli bychom mít větší štěstí, jak jsem si říkal, že bychom mohli koupit aspoň 3 vajíčka. To samozřejmě neví, víte to asi všichni, že tyhle čestky vám dělají totální věcičky. Máme speed a ještě se bude obrovský, to je mega cool tohle. Paráda, juhu. No nic, hoši, konec randy. My tady můžeme běhat dole po té mapě, to je fakt cool tohle. Říkal jsem si, že bych otevřel ty vajíčka, jo, když jsem říkal tak obří, že nám to přinese štěstí. Bom, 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 pojďme. A to nevypadá. To jsou jenom exkluzivky. Hoši, to snad ne. Zrovna jsem otevřel 3 vajíčka za 1200 robuxů a mám z toho normálně klasický hologramy. No nic. Hele, takže první ten hekos nevyšel, bohužel. Kamu Teonočko, takže mi řekni, jak jsi to udělal. Měl jsem dokonce ještě víc pomerančů než on. Použil jsem taky všechny tyhle royalty a nefunguje to. Nám nezbývá nic jiného, než jít prostě do Trading Plazy a zkusíme něco povydělávat. Jinak v Trading Plaze tahle gana je mega cool. Normálně tady můžu střílet samozřejmě do lidí. Tady můžu všechny prinkovat a obarvovat. Hoši, všechny vás tady vybarvím. Kde je další? Bom, bom. Hey, kámo, nabarvím vás tady všechny takhle trapáci. Oh, tady je fakeový jungles. Taky hoši, já si tady rozdělám. Počkej. Tak, dobrý. Otevřel jsem si tady teda obchod. Naházíme tady nějaký super pety. Ale to je shiny. Hologram Tigra shiny, aby jsme mohli prodat třeba za 2 biliony, protože on je dost cenej. No ale ty tady samozřejmě hodíme i normální Tigry. Dáme ho za 1 bilion, aby se to kupovalo. Kámo, čekuj. Robuxy 99, ty vole. Kámo, já tě nabarvím. Samozřejmě do shopu ještě hodíme další věci a musíme dneska hodně tradovat. O, Jungles už to tady čekuje. Kámo, kup si to. Dáme tady toho ještě hologram šárka shinyho a dáme za 1 bilion. Tak, je tu máme Rainbow šárka. To dáme za 1,2 bilionu. Tak hoši, máte tady ještě tyhle parádní týpky. Kámo, co na mě tak čumíš? 50 bilionů. OK, tak to je, hoši, musíme mu teďka dát nabídku za 50 bilionů. Hele, hoši, já mu nabídnu toho hologramového. A ještě huge scary corgi, co ty na to, kámo? Nabízí mi 45 bilionů. Já to vezmu, bereme to. Sice je tohle pro mě asi lose, ale budeme mít 45 bilionů. OK, dobrý, máme teďka 109 bilionů. Už nám teďka zbývá tady jenom nějakých 900, já si myslím, že bychom to mohli zvládnout. Nejsem Čech, se mnou chce zase tradovat. What? 5 bilionů? Za 5,5 bilionů mu dám všechno v shiny. Mu to musíš brát. Já myslím, že totálně prodělávám, hoši, ale to je jedno. Budeme mít dalších 5 bilionů, to se nám hodí. Dáváme cancel, hoši, protože ten týpek nechce event. Kámo, když nechceš eventový, tak co chceš? Čus. Dá shiny tiger za 1 bilion, prosím. Hoši, 1,5. Ty máš shiny Exolot, za co? Yes, mám. Shiny Exolota bych bral tak za 3 biliony. Hologram Exolota za 2,5 bilionu, shinyho. OK, bereme to. Zrovna někdo koupil Exolota za 1,6? Jde to jako pomásle, hoši. Potřebuje stále víc, hoši. Oh, to jsem se totálně rozsekal. A ještě jsem spadl do giftbox. Yes, prosím, dva huge, tohle beru, prostě tady tu event cat, safari catku za nějakého huge tu dává smysl, hoši. Wow, on už má huge error catku, děláš si prdel. Ty vole, wait, ty vole, tak to chci, všechno ještě nikdo nemá.
Máš offer plus, hoši nabízí mu tady huge skeletonku, má cenu až RAPčko 45, on mi nabízí tady 43, ale já to chci, hoši, tohle rozhodně bereme, budeme mít huge errorketku. Let's go, hoši, let's go, já mám huge errorketku, a neutratil jsem ani jeden game, jenom jsme to prohodili, paráda. Tak to je mega, hoši, hnedka si ji připnu, chci vidět, jak vypadá. Huge errorketka je tady na místě, ha, já mám takovou radost, a to nám nedalo tolik práce, hoši. What, kamo. Kdo to tady je? Tady je Jungles. Je tu vidím Junglese. Hoši, tak v tomhle videu jsme měli vidět 1 trilion gemů a místo toho jsem získal errorketku. Ty vole. Kdykoliv se Jungles pokoušel v nějakém videu vydělat 1 trilion gemů, dopadlo to nějak takhle. Našel jsem způsob, jak vydělat 1 trilion gemů. No ale pak jsem nějak panikařil a získal jsem místo toho 6 huge petů. Nebo taky tak... Tohle je moje cesta za vyděláním 1 trilionu gemů v Pet Simulatoru. Jungle si dám ti free, okej, okay. Party Crown Corgi, Rainbow, díky kámo, díky tady fan klub, že mi dává zdarma, totální frajer. On má fakt 81 bilionů, kámo, prodáme mu něco fakt cennýho za těch 81 bilionů. Co tak to, kámo, bereš to? Huge Nightfall Pegasus, k tomu ještě tady Huge Storm Dominus, za dobrý nabídky, k tomu dám ještě Huge Storm Dominus, to máme nějakých 60, dobrý, on to bere 80, skoro 82 bilionů, máme v kapse, hoši, je to tam, haha. Tak jo, máme teďka 200 bilionů, ten 1 trilion bychom samozřejmě zvládli. Tady mi nabízí 1 bilion, ok, dáme mu hologram šárka za 1 bilion, hoši, paráda. Dneska mi ty trady brutálně jdou, i když teda mám nějaký lůzy. Cože, tady týpek to dal zrovna do shopu, to co jsem mu prodal, hoši, čekujte to. 38 bilionů, on to prává za 40, ty vole, to je frajer. Zkusíme tady týpkovi prostě prodat jednu huge king cobru za 20 bilionů. Ok, týpek to bere, 20 bilionů, let's go, hoši, let's go, další 20, počkej, kámo, vem to. Aby mě nechtěl skemnout, hoši. Tady týpek prečí už lidi, on se ptá, jestli točím. Přesně tak, hoši. Dobrý, dobrý, vyšlo to. Máme teda dalších 20 bilionů, hoši. Chci, že jsem prodal skoro všechny svoje tady huge, ale máme 218 bilionů gemů. Čau, kámo, čus. Ukaž mi, kolik máš gemů. Prej jsem fanda, to je všechno, čus. Ne, to je týpek, ty vole. Tak to je mega frajer. Tak, no a my se samozřejmě teleportujeme pryč a využijeme těch 218 bilionů. Sice jsme nevydělali ten 1 trilion, no ale přesto mám docela dobrý plán. Tohle jsme samozřejmě už dali komplet, takže se můžeme teleportovat do toho starého Pet Simulator jedničky. Jdeme tady k té skryté místnosti, tak. Tady samozřejmě musíme otevřít tím, že napíšeme do chatu plus, všichni známe, bum, tak. Jdeme dovnitř. No a tady instantně teďka budu těžit dalšího peta. Už jednoho hoši máme, tady toho za gemy jsme získali, ty vole, a půjdeme znova. Tak jo, hoši, já tady chvilku teďka budu těžit, já se s váma samozřejmě loučím. Zajímalo by mě, jak TNOčko získal 2 biliony z té komety, to vůbec nechápu. Budu rád za lajčík.